Web má jako platforma jednu velkou zvláštnost a to je to, že pro web můžete programovat v podstatě jenom v jednom programovacím jazyce a tím je JavaScript. A na to, že de facto k JavaScriptu neexistuje jediná alternativa, tak je JavaScript jako jazyk hodně specifický a některé věci v něm jdou složitěji, některé samozřejmě jednodušeji. JavaScript vznikl ve své době jako přímý konkurent Visual Basicu. To znamená, že měl hrát podobnou roli. Programovací jazyk pro spíš programátory amatéry, kteří chtějí něčeho dosáhnout rychle, nechtějí se zabývat věcmi, jako je struktura a třídy. Takže na jednu stranu, stejně jako Visual Basic, dokáže být JavaScript ohromně expresivní, ohromně rychlý programovací jazyk. Na druhou stranu má spoustu malých zákoutí, na který se při jeho designu nemyslelo a ani nemohlo myslet, protože byl dělaný na něco úplně jiného, než na co je dělaný dnes. Tak co myslím těmi zákoutími? Když sečtu prázdné pole a prázdný objekt, vyhodí mě to objekt. Když sečtu prázdný objekt a jenom to prohodím s prázdným polem, vyhodí mě to nulu. Když chci zjistit, jestli je string, který obsahuje jenom samý white space, jestli je roven nule, vyhodí mě to, že ano. Jinými slovy, v JavaScriptu je spousta věcí, které nejsou intuitivní a které vás většinou mají tendenci plácnout přes pusu ve chvíli, kdy to nejméně čekáte. Ale abychom se nebavili jenom o věcech, které vás možná jednou za čas můžou někde potkat, tak pojďme se podívat na věc, kterou používáte skoro každodenně při programování, zvlášť u takového jazyka, jako je JavaScript, a to je Clojure. Takhle vypadá Clojure, to jsem našel na Stack Overflow, takže to není nic, že bych si schválně přidával složitosti do toho, ale takhle vypadá Clojure v JavaScriptu. Další věc, která může vadit na JavaScriptu, je, že je strašně těžký udělat pro něj IDčko. Existuje už dneska WebStorm, který je obstojný IDčko, který za vás dělá spoustu věcí a který má poměrně komfort, ale vemte si, že se na něj čekalo vlastně 15 let a pořád ještě zdaleka neumí a ani pravděpodobně nikdy nebude umět spoustu věcí, které lidi, kteří jsou zvyklí na programování v jiných programovacích jazycích, tak považuji za naprosto normální. Stejně jako většina ostatních lidí, já když jsem někdy něco programoval v JavaScriptu, tak mě stačil texták. Ale to bylo proto, že jsem většinou dělal poměrně malé věci. Pokud bych měl dělat něco složitějšího, tak rozhodně to IDčko využiju a jsem rád za to, co mi nabízí. IDčka totiž nejsou jenom o tom, že vám ukážou hezkou adresářovou strukturu a tak dál, ale hlavně vám mnohem líp pomáhají pohybovat se v tom kódu, zkoušet nové věci, refaktorovat a tak dál a tak dál. A to vám prostě ten texták nenabídne. A v neposlední řadě, pokud děláte v JavaScriptu něco většího než pár set řádků kódu, tak vám pravděpodobně nebude úplně vyhovovat jeho struktura a možnosti, které vám dává, jak strukturovat kód. A to je obrovský problém, protože dneska spousta JavaScriptových aplikací už není jenom pár animací a validace formuláře, ale jsou to velké, robustní, mnoha tisíci řádkové záležitosti, na kterých spolupracuje spousta lidí a který prostě nějakým způsobem do sebe tu strukturu musí dostat, jinak to nebude fungovat. No a z toho důvodu v podstatě dneska už v čistém JavaScriptu nikdo neprogramuje. Buď to máte vyloženě nějaké meta jazyky jako CaffeeScript, který se potom kompilují do JavaScriptu, nebo máte knihovny typu jQuery, Clojure Compiler, nebo máte nějaké devstacky a takové záležitosti. V tom nejextrémnějším případě můžete použít díky Qvitu vlastně Java na programování JavaScriptových aplikací. Všechny tyhle knihovny a programovací jazyky, které tady vyjmenovávám a mnohý další, se snaží takým či onakým způsobem řešit ty problémy, o kterých jsem teď mluvil. A stejný problémy se snaží řešit i Dart. Takže nejdřív asi, co je Dart? Dart je programovací jazyk, který má nějakou strukturu, která je velmi podobná třeba JavaScriptu, ale má v sobě prvky spousty jiných programovacích jazyků, ale jde o to, aby byla co nejvíce pochopitelná a okamžitě, když se podíváte na
Dartový program a máte aspoň základy JavaScriptu, tak víte, co se tam děje. Můžete si teďka stopnout video, podívat se na tenhle program a zkusit odhadnout, o co tam jde. Ale není to jen programovací jazyk, je to taky soubor knihoven, je to IDE se vším všudy, včetně refaktoringu, včetně debugování, breakpointů a věcí, na které jsou lidi zvyklí z mnoha jiných programovacích jazyků. Dále je to virtuální mašina, která vám umožňuje spouštět skripty normálně na serveru nebo u vás na počítači na příkazové řádce. No a v neposlední řadě je to konvertor z Dartu do JavaScriptu. To si spousta lidí neuvědomuje. Dart kompiluje do JavaScriptu. To znamená, pokud napíšete program v Dartu, můžete ho zkompilovat do JavaScriptu, bude vám fungovat v jakémkoliv moderní prohlížeči. Možná by se hodilo ukázat Hello World, tak já to tentokrát udělám bez Dart editoru, úplně v čistém textáku, aby nás nic nerušilo. Takže náš program se bude jmenovat Hello Dart a vstupní funkce je main, možná znáte, jestli máte za sebou třeba C-čko a Hello World, musím se naučit psát. Tak, takhle vypadá program Hello World v Dartu tím nejvíc standardním způsobem napsaný. Pojďme si ho vyzkoušet. Dart, Hello Dart. Funguje. Super. Pokud se vám ten syntax zdá trošku nudný, tak to je správně, tak to má být. Dart je dělaný na to, aby vás ničím moc nepřekvapoval, co se týče syntaxu. Ale pár vychytávek tam má, pojďme se podívat na jednu z těch základnějších a to je zrychlený zápis funkce, takže ukážu následujícně. Já můžu místo toho, abych, když má nějaká funkce, jenom jeden statement, který chci spustit, tak můžu udělat tady tuhle zrychlenou notaci a je to to samé jako předtím, takže jenom funguje to stejně. Takových malých vychytávek je v Dartu spousta, tak rozhodně jsou užitečnější než tady v tomhle případě, ale k tomu se asi dostaneme až někdy v pozdějším videu. Díky za pozornost, posílejte dotazy, pokud máte, a já v mezičase začnu připravovat nějaký, doufám, trochu zajímavější a hutnější video.